Milí přátelé, zdravím vás, tentokrát je 21. ledna. Slovo ze starého zákona. I stvořil Hospodin Bůh člověka prach ze země a vdechl mu chřípý dech života. Tak se stal člověk tvorem živým. A z nového zákona? Modlím se za tebe, milovaný, aby se ti ve všem dobře dařilo a aby bys byl zdrav, tak, aby se tvému tělu dařilo tak, jako tvé duši. To jsou slova, která nás znovu informují o tom, že jsme prach z této země, že jsme součástí této země a že sami o sobě vlastně nemáme až tak velkou hodnotu. Ale to, co nám dává život, to, co z nás dělá živé tvory, to, co z nás dělá lidi, kteří opravdu jsou ozdobou Božího stvoření, tak je to Boží dech, Boží duch, Hospodin sám, ten, který vstupuje do našeho života skrze svého svatého ducha. A tak přeji, aby ten dnešní den byl plný ducha svatého. Aby opravdu Bůh přebýval v nás, aby nám přinášel ty dobré věci a my skrze něj je zas vydávali ven. Abychom tak opravdu byli takovým tím pramenem, který přetéká. Abychom byli tak plní ducha, abychom opravdu dokázali přijímat ty dobré věci od našeho Boha. A zase tak jako přetéká ten pramen, aby z nás vytékali ven druhým lidem, aby v nás byla přítomna Boží láska a skrze nás takhle dál, aby v nás byla přítomna víra, důvěra v Hospodina a také z nás tryskala ven, abychom žili Boží naději, kterou On má pro nás i pro tento svět a aby ona také byla přítomna v našich životech a vycházela z našich slov i činů k druhým. Takéž Pán je přítomný v našich životech, ten, který nás obdarovává, ten, který chce, abychom to obdarování předávali dál. Pane Bože náš, děkujeme za to, že jsi nás tvořil ty sám, že sami o sobě nemáme velkou hodnotu, ale když ty do nás vstupuješ svým svatým duchem, když ty nás zmocňuješ, když ty z nás děláš živé tvory, tak můžeme být tvými stvořeními, můžeme být tvými syny a dcerami, můžeme být tvými dětmi. A tak za to děkujeme a tak prosíme, přicházej, vstupuj do našeho života i dnešního dne, proměňuj jej. A dej, aby skrze nás tvoje království, tvůj svatý duch mohl vstupovat do tohoto světa. Prosíme o tvé požehnání, díky za to, že jsi nám na blízku a že nás proměňuješ. Amen. Tak přeji požehnané chvíle dnešního dne.